večer vám všem, dámy a pánové, vítejte na tradičním podzimním koncertu Bytom duch rodin. Vždy, když sem jedu uvádět toto úžasné těleso, mám velký problém. Co říct na začátek? Letos jsem se rozhodl, protože už jsem byl zcela myšlenkově vyčerpán, využít citát jedné významné zde přítomné chrudimské osobnosti, samotného dirigenta Martina Profouse. Abyste tomu rozuměli, já si ho manželkou hraji v kapele The Backway, kde ona zpívá, a Martin nás šel před jedním koncertem povzbudit, v úvozovkách, slovy: hrajte pěkně, ne tak jako vždycky. No, to si já samozřejmě nemohu dovolit, nicméně, teď už vidí, stejně jako bývalý pardubický primátor, že má právo nevypovídat a vše, co se může být použito proti němu, no. Každopádně, já si nemohu dovolit takto příklý výrok. Já naopak doufám a přeji, hrajte úžasně, tak jako vždycky, a vy se bavte tak skvěle, tak jako vždycky. Už ty první dvě písně napovím, o čem to samozřejmě dnes bude. První známý jazzový standard Lullaby of Birdland v aranžmá Petra Děvoka, do češtiny přeloženo jako Ukolébavka z Ptákova, nám napověděl, že se budeme pohybovat ve swingovém rytmu, skladba z 50. let, která byla složena pro majitele slavného newyorského jazzového klubu Birdland, Maurice Levyho, Georgem Sheringem a Georgem Davidem Weissem, neboli B.Y. Fosterem. Druhá skladba je o 20 let starší, konkrétně pochází z roku 1933, je to známý hit Paper Moon, či někdy se říká It's Only a Paper Moon. Skladba napsána Haroldem Arlenem, Billy Rose, a samozřejmě i ona byla uvedena nejprve na Coney Islandu, kde jinde zazněla v muzikálu The Great Mungo a stala se velmi populární. Kromě toho se objevila ve filmu Take the Chance, či v 70. letech ve snímku Paper Moon. Já vám přeji krásný poslech a příjemný večer. Yeah.
pouze o rok mladší je další skladba s názvem I Get a Kick Out of You. Známá píseň legendárního Cola Portera byla také napsána pro muzikál, tentokrát Anything Goes, který byl v roce 1936 dokonce zfilmován. Píseň poprvé naspívala zpěvačka Ethelred Norma, jejíž samozřejmě úspěch inspiroval mnohé, mnohé další interprety, například i Franka Sinatru, Ella Fitzgerald a mnohé, mnohé další. Pochopitelně i do dnešní doby směřuje vyhlas této písně. Důkazem budiž nahrávka nedávno zesnulého, Lady Gaga a Tonyho Bennetta, děkuji vám, promiňte. S tím věkem už paměť odchází. Protože tato nahrávka dokonce byla nominována na 3 ceny Grammy. Takže tato píseň je nesmrtelná a věřím, že vás zaujme, tak jako zaujal Chrudimský diktát. Poděkovat, on mě, když jsme se viděli, říkal, že mě na to paměť něco napíše. Doufám, že už příště, dneska třeba ještě ne, ale příště, že už to bude v pořádku. V listopadové Plískanici bychom si mohli zavzpomínat na letní čas, na
třeba Latinskou Ameriku, co byste říkali, bylo by to paráda, kdyby tady bylo pěkně. Bohužel tomu tak není, ale věřím, že nás roztančí alespoň ta další píseň v latinskoamerickém rytmu, v rytmu bossanovy známý jazzový standard Chega de Saudade, či No More Blues, jak byla do angličtiny přebásněna Johnem Hendrixem. Je možná vůbec první nahranou bossanovou, tedy průkopníkem tohoto rytmu, tohoto tance. Byla napsána v roce 1957, autorem hudby je slavný Carlos Antonio Jobim, autor třeba písně The Girl from Ipanema, text napsal Vinicius Moraes. Píseň nejprve nahrála Elisette Morera Cardoza, ovšem to ještě úplně úspěch nepřineslo, zadařilo se více při druhé nahrávce, která už tedy tuto píseň proslavila. Skladbu nahrál například slavný big band Quincyho Jonese, ale není divu, že se dostala také do síně slávy latinskoamerických cen Grammy. Pojďme si tuto krásnou skladbu vychutnat v podání zpěvačky Petry Sivučkové a já pevně věřím, že vás také roztančí. Krásný dobrý večer. Thank you.
ještě jednu romantickou, plhnoucí píseň pro vás připravil Big Band Chrudim. Jeden z nejslavnějších duetů z roku 1997, pod níž je podepsán David Foster, Linda Thompson a Walter Afanasiev, který naspívala a proslavila dvojice Celine Dion, Barbara Streisand pod názvem Tell Him. My ho díky přebásnění nedávno zesnulého Eduarda Krečmara a v aranžmá Petra Děvoka uslyšíme pod názvem Toužím, tak jak ho zpívala například Helena Vondráčková s Lucí Bílou či Monikou Absolonovou, nebo třeba Marcela Holanová. Pojďme si tedy vychutnat tuto další krásnou melodii, kterou obě dvě úvodní interpretky nahrály na svých albech, v případě Barbary Streisand to bylo Her Ground, v případě Celine Dion Let's Talk About Love. Pojďme tady o té lásce zpívat. Proč na dech mám pár pout, proč je nočím čím dál víc.
Bye.